Příznivci poznávání cizích kultur a milovníci cestování si začátkem března přijdou na své. Druhý březnový víkend se v rámci cestovatelských veletrhů bude konat festival Kolem světa. Festival Kolem světa je především o sdílení fantastických zážitků z cestování, ať je to cestování spojené s potápěním nebo s nějakými outdoorovými sporty, je to prostě o dobrodružství a o emocech. Festival se bude odehrávat na výstavišti v Letňanech, a to ve 4 projekčních sálech, kde bude okolo 30 vystavovatelů. Přednášet pak bude kolem 50 řečníků. Bude to vlastně taková obrovská cestovatelská konference, kam se sjíždějí všichni cestovatelé, fotografové a dobrodruzi z celé České republiky. Ti lidé, co tam přijdou, tak můžou ty různé země, různé kultury poznat z mnoha úhlů, nejenom formou přednášek, vyprávění, ale máme tam také z řadu doprovodného programu ve stylu tanečních vystoupení, hudebních vystoupení, workshopů, různých dílen. Máme tam vlastně vystavovatele různých restaurací z různých zemí světa, takže ti lidé tu kulturu, která je zajímá, nebo ty země, můžou nejenom shlédnout, ale i ochutnat nebo poznat skrz právě tradiční umění. Pořadatelé ale mysleli i na rodiny s dětmi. Je speciální dětský sál, kde můžou rodiče nechat své děti, a není to jenom obyčejné hlídání, ale naopak je tam program. Každou hodinu si můžou děti vyzkoušet nějaký speciální workshop z různých zemí, tanečky z různých zemí, kreativní dílny. Takže i pro děti máme celodenní program, takže rodiče si můžou v klidu vychutnávat přednášky. Vstupenky jsou již v prodeji a program akce bude v nejbližších dnech zveřejněn na stránkách festivalu www.kolemsvieta.cz.